Natáčím papání našich štěňátek. Tohle je pan modrozelený, náš obřík největší. Štěňátkům je akorát 10 dní, takže začnou každou chvilinku otvírat očička. A jak mu to chutná. Takhle baští pan zelenožlutý. To je taky velký kluk. Tak pan červenožlutý, to je můj miláček. Teda to je dobrota, to je dobrota. Kde je ta flaška? To, tady jsou ty tři napapaný kluci. Ty jako mě se rozčul. A ostatní zatím papají od rouzínky. Tak pan Trikolorek, ten se mě drží, abych mu neutekla. Tak papá první holčička, to je paní červená, prvorozená, silná a šikovná. Všichni jsou šikovní a silní. Tohle už je paní zelená. Dneska jsou to teda hladovci hladoví. Vypadá to, že nám poprvé nebude stačit jedna flaška. Těch bublinek, co jde. Upadla nám hlava. Teď papá pan modrý. To je moc vychovaný a šikovný kluk. Ten jako první uměl krásně pít lahvičky. No, je to velký šikula. Taky se podívejte, jak už krásně drží bříško. No jo. Už ho ty nožičky i trošku poslouchají. No, teď upadla celá hlava. Tak na, zkus si to vzít takhle. No, výborně. Baští paní červeno-zelená. To se snaží spolknout celý dudlík. No kam až pojedeme, prosím tě?
Tak to je teda hlad. Paní žlutá, to je mazánek, je ze všech nejmenší, ale jenom o maličko. A ona to se brzo dožene a bude z ní velká, silná fena. Tak to je paní červenomodrá. Musela jsem doplnit flašku, protože poprvé vypili celou a ještě jsem musela přidávat. Jak jim to chutná. Kozí mlíčko. To je pro štěňátka moc dobrá věc. Tak poslední dneska ráno na papání. Paní žlutomodrá, taky moc chutná. Dneska toho vypili opravdu hodně. Tak podívejte se, jaký krásně černá čumáček. Když se štěňátka narodí, tak mají čumáčky růžový a postupně, jak na ně působí svítí světlo, tak jim černají. A než půjdou do světa, tak budou mít čumáčky černé. Tak to je konec. Pa, pa.